Ahoj všichni, chtěla jsem udělat nějaké takovéhle video, jak už jsem dřív dávala jakoby najevo na Instagramu, kde mě mimochodem můžete sledovat, a nebo i tady na YouTube jsem to říkala, že bych chtěla udělat nějaké video, kde bych YouTube jakoby rozebrala čistě z té business stránky, čistě z té stránky jakoby spoluprácí, toho, jaká je třeba zodpovědnost, co si třeba hodně lidí neuvědomuje, a myslím si, že nějak jako můžeme jít na to. Myslím si, že každý YouTuber se několikrát setkal s tím názorem jako ale YouTube vůbec není reálná práce, ty vlastně nic neděláš. And you are like... Myslím si, že celkově jakoby pohled lidí jakožto diváků na spolupráce a YouTubery se strašně změnil prostě v průběhu let. Já vím, že když jsem sledovala YouTube třeba v roce 2014 a začaly k nám na český jakoby YouTube chodit první spolupráce, takže blogerky jakoby, beauty blogerky, které jsem dřív sledovala, měly nějakou spolupráci s jejich oblíbenou značkou a ukazovali to, tak já jsem prostě měla radost i za ně, prostě jsem si říkala, jo, má tu spolupráci, tak díky tomu, že dělá něco, co jí baví, mám prostě ty věci zdarma. A to je taky jedna z věcí, nebudeme se lhát, která jakoby motivovala hodně youtuberek jako prostě točit. Já než jsem byla menší a bylo mi 11, tak jsem si říkala, jo, já taky budu youtuberka a budu mít věci zadarmo a takhle. Není tak jednoduchý, jak se to prostě jako zdá. Celkově spolupráce a YouTube a tyhle ty věci je hrozně velký, jakoby velká zodpovědnost pro toho youtubera nebo influencera. Budeme se asi teď jakoby mluvit hlavně o youtuberech, protože já točím na YouTube, já se považuji za youtuberku a nepovažuji se asi jako za nějakou social media influencerku. Prostě jenom dělám něco, co mě baví, dávám to do videí a vy si z toho prostě něco vezmete. Samozřejmě mojí největší odměnou je, když mě potkáváte, když mi píšete, že jsem vás k něčemu inspirovala a že vás inspiruju třeba takhle, tak toho si fakt nesmírně vážím, ale rozhodně nejsem člověk, který by měl jít jako někomu rozhodně takhle příkladem a všechno musí dělat podle mě. Prostě ne, každý je nějaký a to je taky věc, kterou bychom si měli uvědomit. Každopádně teď se chci jakoby přesunout spíš k těm spoluprácím, jak to prostě funguje, proč na to lidi mají špatný názor a co vlastně to je. Přijde mi, že v poslední době se hrozně rozjíždí ten názor typu, že všichni youtuberi jsou hrozně zaprodaní a všichni berou každou spolupráci. A neříkám, i u nás na českém internetu, jakože myslím si, že každý na jedné ruce dokážeme napočítat youtubery, někdy i na dvou, a kteří vezmou fakt každou reklamu, za kterou prostě dostanou zaplacené. A dle mého názoru je to špatně. Ale na druhou stranu jsou to taky třeba youtubeři. Neříkám, že konkrétně jako já. Já jsem taky dostala ometené oxid několikrát, že prostě furt vám propakuju nějakou micelárku. Ale já nad každou svoji spolupráci jakoby pečlivě promýšlím a už jsem jich hodně odmítla, za kterou byly jako fakt dobré peníze, ale odmítla jsem to, protože prostě nebudu propagovat něco, s čím nejsem ztotožněná. A tu micelárku jsem zkoušela už předtím a byla jsem s ní spokojená a nevím, mám ráda, a když mi nabídli spolupráci, tak jsem to prostě vzala. A takhle na tomhle principu jsem brala všechny svoje spolupráce a nebylo jich až tolik jako placených, spíš beru já konkrétně jako by ty spolupráce v formě barteru. To mi vyhovuje víc, protože ty věci prostě dostanete a nemusíte nudně o tom něco říkat, to je prostě na vás. A většinou to ty firmy jako chcou, ale je prostě na vás, jestli vy to ukážete a co o tom řeknete. Samozřejmě, když děláte nějakou jakoby placenou propagaci, tak je prostě nějaký, jakoby, nějaké jako věci, které byste měli zmínit. Třeba jak to funguje, co se s tím dělá. A taky je hodně firm, které posílá prostě takové ty vyloženě scénáře, jak to máte na ty fanoušky prostě hrát. A to je strašné. Já myslím, že pokud jste viděli nějakou takovou reklamu, kterou dělal třeba víc jako youtuber, těch jako pochybných youtuberek, tak určitě teďka víte prostě, o čem mluvím. Zkrátka, takový ten naučený scénář o tom, jak jsem vůbec nevěděla, že mi něco může pomoct a pak najednou jsem objevila tohleto, úplně to ke mně prostě přistálo. To je takový spíš styl rok 2014, ale furt to někdo dělá. A právě na základě takovýchhle věcí si lidi myslí, že jakoby spolupráce a youtubeři jsou špatná věc. Ale já bych vám chtěla vysvětlit, proč to tak není. Teďka jsem nedávno četla jeden článek a část toho článku byla vlastně ta, kde se někdo hrozně rozhořčoval nad tím, že influenceři vlastně už vůbec nejsou influenceři, že prostě je rozhodně nezajímá váš promokód, když jdete na Instagram a vidíte ten jako discount kód jako use něco for 10% off. Chápem se, že to někoho vyloženě štve, že prostě už nebaví ty hashtagy a označení téhleté firmy a takhle. A já jenom... Tak se dívej na televizi, tam máš prostě reklamu za reklamu, you know what I mean? O tomhle to už právě mluvil James Charles v jednom videu, který měl takový jakoby chit-check, get ready with me, nevím, co přesně to bylo, ale mluvil tam právě o tom, jak jsou na tom jako youtubeři se spoluprácema, protože někdo má tendence velice prostě rozkřikovat částky, které má prostě za spolupráci a nevím, jestli to hodně lidí uvědomuje, ale ono
nevím jak ve smlouvě, ale ve většině smlouv, které my podepisujeme, když uzavíráme smlouvu s firmou, tak je tam taky smlouva o mlčenlivosti. Takže vy nemůžete říct něco, abyste prostě lidi k něčemu namotivovali. To znamená, že všichni prostě budou něco dělat, protože vy jste šli, když se to dáte. Chápem se. To je jedna věc. Neřeknu vám nikdy konkrétní částku. Dneska se to ani vůbec nechci bavit o penězích, protože peníze jsou prostě individuální věc. Někdo, kdo má 3x víc hlednutí, jak já, vydělává na YouTube taky 4x víc než já, ale má třeba líp placené spolupráce. Neříkám nic, ale je to o tom, jak to každý nastaví, kde je o jaké společnosti a každá společnost to má jinak. Já jsem asi u té nejlepší společnosti, která může být, takže jsem za to ráda, ale nebudu tu s váma prostě řešit finance. To je prostě věc, do které nikomu nic není. Asi tak, ale peníze jsou prostě peníze a peníze jsou dobrý, peníze máme všichni rádi. A dostat peníze za něco, co vás baví, je skvělý. Taky bych někdy chtěla udělat takové video, kde bych se vyloženě vyjádřila k tomu, aha, vy nic se děláte, YouTube vůbec není práce. To je takový můj strašně oblíbený názor, který vůbec prostě není pravda a jenom když někde slyším o někoho, tak úplně odklič se. Těm spolupráci. Důvod, proč jsou spolupráce jakoby dobrá věc, i já to sleduju u jiných youtuberů a youtuberek, a je to, že ty firmy si vyberou jakoby oblíbeného influencera, oblíbeného youtubera, někoho, koho třeba ty firmy jako sledují, protože firmy mají různé PR manažery a ty právě tady tyhle ty věci sledují, protože díky bohu tady tenhle typ reklamy je poslední dobou čím dál víc rozšířenější, což je jedině dobře, protože nejenom, že je to mnohem efektivnější pro ty firmy, to je ta odpověď, proč firmy nabízejí spolupráce influencerům, a je to taky výhodné pro ty youtubery, pro ty influencery, protože z toho oni mají nějaký profit, ne-li celé částky, ne-li nějaké produkty, a ještě i vy fanoušci z toho máte vždycky nějakou giveaway, protože hodně firm jakoby nabízí, že dostanete zaplacené, dostanete ten produkt a dostanete ještě něco pro ty fanoušky, a nebo máte discount kódy, slevové kódy, kde použijete prostě jméno toho influencera a máte nějakou slevu, což dřív prostě nebývalo, když zapnete televizi a díváte se na televizi, tam vám nenapíšou, použijte kód PRIMA20 pro slevu 20% na celý e-shop, prostě that's not how it works. Každopádně, pokud si stále kladete tu otázku, proč youtuber dostávají jako tady ty nabídky, proč já to nemám, jako youtuber jsem točí video a má to všechno zadarmo, vysvětlím vám to. Když firma má určitý rozpočet, který může jakoby vrazit do reklamy, hodně drahých značek jsou právě tak předražených, právě protože ty peníze vráží do té reklamy. Takže pokud prostě jdete do parfumérky a chcete si koupit parfum a stojí 3000, přitom jeho hodnota je 25 korun, tak ta cena, kde on to nabral, tak je prostě na té reklamě. Protože co musí firma platit, aby mohla udělat reklamu jako v televizi, která tam poběží chviličku, ty peníze, které se platí za reklamu v televizi, nevím, jak je to přesně u nás, nevím konkrétní částky, ale jsou to prostě miliony a je to fakt hodně peněz. A firma má určitý rozpočet, který právě do reklamy může vrazit. Když jdete točit reklamu jakoby do televize, tak potřebujete většinou teda nějaké modelky, takže si platíte za jejich čas, za další modelky a zkrátka, když tam máte třeba 3 lidi, tak platíte těm lidem, to, že tam vůbec jsou, to, že je okradáte o jako nějaký čas, potom taky platíte vizážistky, stylistky, to oblečení, potom platíte taky to studio, které je asi ta jako jedna z nejdražších věcí, platíte studio, v kterém můžete několik dní být a dělat ty spoty, potom platíte vlastně celý kamerový štáb, filmový štáb, nevím jak se tomu říká, platíte celý štáb, platíte zvukaře, platíte filmaře, platíte stříhače, platíte režiséra a platíte producenta, který vlastně jakoby tu reklamu potom distribuuje a lidi, co to teda dají do té jakoby televize, aby lidi to mohli vidět a potom je ta reklama otravuje, protože už je viděli 150x, jako třeba nějakého žlutého, mimozem šera od mojí velice oblíbené společnosti, která absolutně nevozí dárky před Vánocem a teda mohu potvrdit. A objednávala jsem tam dárek asi 16. prosince a psali mi, že mi ho dovezou, ještě teď ho nemám doma. Potom jsou to jednoduše společnosti, které na to jdou chytřej, které na to jdou líp a které využívají téhleté moderní doby a těchto trendů a těchto lidí jsou právě v téhleté době populární a nejsou to celebrity, které se platí miliony za to, že prostě půjdou nějaké reklamy a to jsme právě my influenceři, to jsou právě my youtubeři a to jsou ty reklamy, které vy od nás vidíte.
pro ně je to absolutně výhodnější, protože u youtubera si zaplatí to, že my vám řekneme nějaký náš jakoby upřímný názor. Spoustu lidí to nedělá, spoustu lidí to prostě vychvaluje jenom, aby dostal ty peníze, ale prostě to není správně. Ale na druhou stranu v televizi taky neslyšíte upřímný názor. Víte, kolikrát jsem si já koupila řasenku na základě prostě reklamy v televizi a pak jsem zjistila, že je úplně k ničemu. A pak si pustím reklamu, pustím si video od nějaké youtuberky, od nějaké beauty blogerky, která vychvaluje nějakou teda řasenku, která je reklama. Ale ta reklama je vážně pravdivá, protože někteří youtuberi vážně nejsou dementi a ta řasenka je vážně skvělá. Ty firmy si u youtuberů platí to, že vlastně řeknou jejich názor, že je to nějaký approved názor, že je to nějaký ověřený názor a že to není názor někoho, kdo si jenom přečetl scénář, takže to není jeho názor, ale prostě názor toho, kdo to vyrobil. Takže firma si platí za to, že se to dostane mnohokrát ke kolem... Takže firma si vlastně platí za to, že se to dostane mnohem k většímu počtu lidí kolikrát, protože sami do komentářů klidně napište, kdo koukáte na televizi a kdo si užíváte ty reklamy a kdo se prostě dívá třeba na YouTube nebo na Instagram nebo čte blogy. Každopádně u influencera platí firma za to, že ten youtuber, influencer řekne svůj názor, ať už je upřímný nebo neupřímný, řekne svůj názor a nemusí platit herce, nemusí platit osvětlení, nemusí platit štáb, nemusí platit produkci, nemusí platit distribuci, nemusí platit v podstatě nic, jenom pošle ten produkt a pošle peníze. A je to výhodnější prostě pro všechny strany a má to mnohem větší efekt, protože já sama si kupuju věci vyloženě jenom prostě na recenzích od nějakých youtuberů. A když si jdu koupit kosmetiku, jako myslíte, že já si otevřu časopis a teď si tam listuju ty reklamy a čtu si to, že co tam nahoru není napsané, nebo si jdu zapnout televizi a čekám, až tam bude reklama na nějakou paletku, to tam nikdy nebývá. Já si kupuju oblečení z e-shopu, které prostě propagují influenceři, i já využívám ty discount slevové kódy, to je taky věc, která hodně lidí jako štve, což nechápu proč, protože firmy taky ještě dělají to, že vám kromě toho, že vám třeba zaplatí, nebo vám třeba nezaplatí, dají vám jenom ten discount kód. Ten funguje tak, že vám dají jakoby slevový kód a ten vaši fanoušci můžou použít, když jdou jakoby na ten konkrétní e-shop, když si do něco koupit, zadej tam ten discount kód a odečtějí to prostě nějakou jakoby část, takže oni mají slevu a vy máte jakoby určitý profit z toho. To je věc, která lidi štve a já nechápu, proč jako kdo nechce mít slevu, pokud na ten e-shop nechcete jít, tak tam nechoďte, nepoužívejte ten slevový kupon, nikdo vás do toho nenutí, je takhle rychle to vypnout, je takhle rychle to swipenout nahoru. Nechápu. Já jsem třeba člověk, co když ví nějakou pěknou věc na Instagramu a chce si to koupit a propaguje to nějaký můj oblíbený influencer, tak jdu, koupím si to, použiju ten kód a je to prostě výhra pro všechny. Je to výhra pro firmu, protože ta reklama fungovala, je to výhra pro toho influencera, protože má nejenom peníze, ale i profit a i to, že to vlastně funguje a já mám super věc a ještě ve slevě. Přesto má strašně moc lidí prostě jako špatný názor na reklamy jako ve videích. Jakože chápu, že takové ty přeskakovatelné reklamy, které skočí třeba právě teď. Takže na to má někdo špatný názor, protože to obtěžuje, protože to zdržuje, hodně lidí to přeskakává, hodně lidí má adblock, to chápu. Ale nechápu to, že když někdo teda dostane zaplacené, což je úplně super věc, že může propagovat něco, co má třeba rád, tak proč to lidi hejtí? To si jako řekl, fuj reklama, to už tě nesledou, to jste zaprodaní, to prostě tolik komentářů na tohle to je, že je někdo zaprodaný až dělá jenom reklamu. Taky se mi nelíbí, když má někdo v každém videu reklamu a ještě nějak velice jako nenápadně udělanou, to už na tom youtuberovi, jak to dobře udělá a dobře neudělá, ale taky když jako si otevřete časopis a vidíte tam reklamu, tak to jako vytrhnete. Kdybych teďka otevřela ten Vogue, nebo Vogue je na tom ještě dobře, kdybych otevřela jakýkoliv jiný časopis, tak třeba 5 stránek za sebou jsou jenom reklamy. Takže bych to všechno vytrhla, nechala bych sem teda jenom tu část, kde ten jako kvalitní content, ten časopis by byl z takovéhohle takový. Tím jsem jakoby chtěla vysvětlit, proč jsou spolupráce pro youtubery jako dobré, proč je dobré i pro vás a proč byste na to asi měli změnit jakoby pohled a že YouTube jakoby vlastně on je business. Hodně lidí říká, že vlastně to není vůbec žádná práce, že vy si jenom sednete a to video máte natočené a potom prostě zhrabujete strašně moc peněz. Jakože vím, že budu opakovat slova i hodně známých youtuberů, známější než jsem já přece jenom taky komluvím z vlastní zkušenosti, protože jsem ještě malá rybička v tom jakoby YouTube, té YouTube komunitě, ale vemte si, co my do těch videí jako vkládáme, nemluvím jenom o sobě, mluvím o těch youtuberech, které mají fakt profesionální vybavení, mají kameru za několik set tisíc, mají ostřiče, mají video, kameramana, mají někoho, kdo jim to edituje, tyhle ty lidi platí.
platí potom elektřinu za těch milion světel, co mají tu drahou kameru, potom platí ty věci, co prostě oni v tom ukazujou. Nad tím videem stráví třeba strašně moc času. A to není jenom to video, to jsou potom komentáře, to je potom nějaká ta korespondence s fanouškami, protože všichni chcou komunikovat. Takže najednou si vlastně z té 8-hodinové práce se by normálně ten člověk jakoby seděl někde v kanceláři, nebo nevím kde, teďka beru třeba práci v kanceláři, ale ten člověk by seděl, dělal by 8 hodin a dostal by nějaké peníze. Ale takhle ten člověk vlastně pracuje prostě 24 hodin, nebo pokud nespíte zrovna. Ale já to beru jako, aplikuju to na sebe. Já jsem ve škole a i ve škole o každé přestávce jdu ten Instagram, pročítám ty zprávy, jestli mám někomu odepsat, odepisuju na e-maily, kontroluji YouTube statistiky a tohle všechno se jakoby spadá do té práce youtubera a on to jako vážně biznis je. A nejlepší věc, co můžete, tak je prostě spojit to, co máte rádi, to, co vás jako baví, což je to YouTube, konkrétně mě. Pro mě to byla třeba nejlepší věc, co mi přišla asi do života a jsem fakt ráda, že jsem jako začala točit na YouTube, nemyslím ty 11. videa, ale jsem za to strašně ráda, protože najednou z vašeho velkého koníčku se stane jakoby biznis a můžete tím vydělávat, můžete díky tomu poznávat strašně moc skvělých lidí, dostanete se na zajímavé eventy, kam byste se nikdy nedostali, dostanete se k věcem, o kterých bych se vám třeba ani nesnilo, takže prostě ano, YouTube opravdu je vysněná práce a nepochybuji o tom, že někdo má těžší práci. Já, mě samotné třeba líto, že lidi, třeba hasiči nebo doktoři asi úplně ne, ale tady těhleti důležití lidi ve společnosti, kteří prostě pracují a mají těžkou práci a zachraňují tím třeba životy, mají kolikrát hodně menší platy než jakoby tohle, než youtubeři. Ale tak je to vždycky. Zpěváci taky mají větší honoráře než lékaři, i herci a to vlastně taky jenom natočí film, if you know what I mean. Taky je zatím neskutečně moc práce, kterou vy třeba nevidíte a strašně moc stresu a strašně moc psychického nátlaku. Ale i přes to všechno, já rozhodně se nechci stěžovat, já jsem za toho všechno strašně ráda a vážně si toho vážím, protože after all, ano, YouTube je opravdu vysněná práce a i přes to, že vás prostě nikdo nemá rád, s čímž musíte počítat, že to do jakékoliv činnosti, i přesto, že vás někdo prostě nemá rád, tak je to tak strašně naplňující věc, že vidíte, že vás někdo prostě sleduje, že vás má rád, že vás sdílí někde, že vás někdo potkává a že vás mají i firmy rádi a něco vám posílají. Je to vážně strašně naplňující a já jsem za tohle třeba strašně ráda. Samozřejmě má to i hodně negativních stránek, s kterýma třeba někdo nepočítal, když šel jakoby do téhleté sféry. Já jsem taky nepočítala s tím, že mě lidi budou fotit, když nakupuju s rodičma celer, ale je to tak. Každopádně, pokud máte třeba nějaké otázky na tady tuhletu tématiku, pokud byste chtěli něco o tom ještě vědět, tak mi to určitě napište do komentářů a možná bych někdy mohla udělat nějaké takovéhle vyloženě Q&A video na ten YouTube, na ten business, na tu spolupráci, něco takového. Každopádně mluvila jsem vyloženě jakoby z mojich vlastních zkušeností, můj nějaký vlastní názor, jak já tohleto vidím a doufám, že se vám to nějak jakoby trošku přiblížilo a my se uvidíme někdy příště. Určitě mě sledujte na Instagramu a mám vás ráda. Ahoj.